Tady autobus. Ty víš, jo, linka pravidelná tu jezdí. No, to ne. Jo, jo, to jo. Tak si užij. No, to si děláš randu. Já bych tě autobus, tak se pojím strašně. Ale kam pojedeme? Když to jdu? Co to je? Teplská rokle. To bych tak fakt asi do mě chtět nechtěl. Nechceš to odřídit? No jako nikdy můžu. Musíš jít pomalu, tak bude. Kam pojedeme? Jo, to je propast, tyjo. A tady jenom jezdí autobus, no to si děláš na mě srandu. Ne. To ještě se dejte ten... To je starý šipku. To kaple. Ještě originál? No. Co tomu říkáš? Ale ty zatáčky. Taky kurče, toto zda není možný. Já jsem ti říkal, že bydlíme na horách. Tohle to prostě to není možný. To jsou hory, viď? No. To je hezký nebo ne? Jo, a já se divím to autobus, ještě, představ si dej tady, ale ještě ten to? Kloubovej. Máš, ale máš kapli ze staršipína. Co to bude? No tady v zimě, to je extrém. Co je to ne? To je v zimě extrém, tohle. Já jsem zase jeli tu horskou vešku. No to zas posral. To jsme si jeli, no, tam nebude to slunice. Co to je? To je takhle strmý. No to je jedině v Česku. Co kdyby se zase zřítil? Nějaký, kdyby to rozjezdil. Příček. No jo, tady jsem musel střílet ani cvajt, jo. A tady je druhej. Vypadá to, jako by byl pod tím mostem průchozí. To se dá teď, nebo až potom? Co pá? Na bunkr. Tady je průchozí? Jo. To už tak toho následně. To je jako skivný a to je to před náma. No a pak se podíváme na ty bunkry a na to, co tam ta linie. Ty jsi ještě ze zatáček trošku takový vyklepaný, viď? Jsi zatáček se trošku jako vyvrlej. Davidku, neboj, hele, tady už je ten mlejn. Davide, tady už je mlejn. Pojďme na mlejn. Mám tátovi na mlejn, na kapičku. No, princezna ze mlejna. Třetí pokračování třetího díru. Je, on to je za... No to je na hovno. Tak Davide, to já nevěděl. Za mě to bylo otevřený. A to je bývalý mlejn. Tohle to vedle tebe. Tuto byl mlejn. Tuto. Ty Davide, to máš tu. To jsou krovy, no. To je trámový, krový. A takhle přesně stavil můj barák. Tuto, jsou ty zdi. No, to jsou ty břidličáky. Takže jdeme na ty bunkry. Takže půjdeme teď tam do zatáčky. Tam byl ten bunkřík. Jo? Takový, to jsou dva vedle sebe? Jo, no, to uzavíralo cestu. Co jsou podzemní propojení? Nejsou, nejsou. To je bylo chytrý. To se jenom řapíky, nejsou, ten most byl důležitý. No, takže... Ten most byl důležitý, potom ho mohli odtáhat kvůli nepřátelů. Takže jdeme tady odsaď, ty si teď nebudeš, viď? No a tuto byl mlejn, to byla klasická budova mlejna, no, není. Prčic. No. Tuto mi hrozně mrzí, všechno soukromý pozemek. A to za mě nebylo, tuto. Říš, jak moh. Už dneska je všechno furt soukromý. No to je stojí za prd, jo. Tady, jak jdeš rychle, tak za chvíli pokoj se ho na kole. Co? Ty si házíš to v bláto. To se stává. Házíš na záda. To se stává, ale... Já si ještě povezu v autě. To já jsem zvažil. Svět patří těm, co se neposerou. To je dobrá písnička. No to jo. No to jsme sáňkovali teď. Lavinka se ti ještě mluví. No. Hele, bacha, 12% inflace. Tam jde. No. Tady už o Fialovi vědí, hele. Po 3 kilometrech. Odbočte vlevo. Já se spustil po 3 kilometrech za to, že doleva. Navigace.
skoč. Ty budeš hodnej. Počkej, Davidku. Tak já tam setílko, jo? Zavřeme. Tak asi přezavřeme v pouk, no. Nezavřeš, máte sebou vrata. Trubko. Co je divný? Kdo tu je? Jak to, že naši obyvatelé tam ještě neoskradli tady? Ale se o tom moc neví. To jsou ty řapíky tady na Plzni severu, ne? Oni se moc neví, Davidku. Jsem vidět všude. Uzvazbu, to je. Tak, Davidku. Na? Číslo 1000. Davidku, já ti půjčím takhle nožičku. A máš to spuštěný. Tak si můžeš natáčet. Papa. Papa. Ahoj. Co tam běž? Voní to tu klasickým mungrem. Máme tu ještě průduchy. Půjdej si. To asi na granáty, odhaduj. Nebo teplíčko. Tak musel stát nějaký kulonec nebo něco. Host to ještě točí a je to namazaný, tyjo. To masí jak po máslu. To se jako podivu, ještě to je funkční, ten bunger, koukej. Ještě se to točí. Je to... Nějaká vazelína ještě stará, tyjo. Tady všude byly kulomety na těch držácích, no. Ještě vrata tady máš. To je vlastně odražovací linie, jo? První linie to bylo u vás, na hranicích. No. Druhá byla tady. A třetí linie... Odvázal jenom těch koleček. To jsou ještě namazaný tam. Ještě po dvojácích. A třetí byla vlastně ta linie vlastně u Prahy. No a proto Hitler chtěl Sudety, Davide. Aby se tu toho opevnění zbavil. A? Máme otevřeno. Musíš obejít kolem dokola. Teď se rozbiješ hubu, Davide, uvidí toho. Drží to kláda? No, já bych tomu nevěřil. Kdo ví? Dobrý, je to tady. Kdo to leze ze své skrýše? Ejhle nacista a těžko dýše. Už ti píseň tolik nezní. V Plzni už jsou političtí vězni. Už dospíval si svoji píseň na jisto. Už ti dozněla ta tvá píseň, fašisto. Co znáš, ne? Neříkal to ten? Je to v obecní škole, byla to taková ta budovatelská poválečná píseň na první oslavu, když skončila válka. Kdo to leze ze své skrýše, fašista, a těžce dýš. Jen si pískej, fašisto, spojenci jdou najisto,
Jen si vrzni, jen si vrzni! Američané jsou v Plzni! A sovětské tanky jsou nedaleko za Prahou. Češi v britských oddílech mají spěch, mají spěch! Ze všech stran pálí český partizán. Píseň už ti dobře nezní, dal jsem političtí vězni. Dovrzal si fašisto, tu svou píseň smrti. Spojenci jdou najisto, společně tě drtí. Začíte půzlemi tam! Kde je ten? Souzil mír, válka není, všude mír. Nějaký člověk tam je, tak to my stejně jedeme se dál, zase zmizíme. Tak. Zmizík, pšt, tak co, bunkry? That is good. No, výborně. Aspoň, že máme nějaký poznatek. Se hrne. Tak. Hrne se to tu. Jak no. A my se zase hrneme hrnout, David, koukám? Zase o kus dál. No, jenom o 2 kilometry, Davide. To víš. Jenom o 2 kilometry. Půjdeme zpět, však o pár set let. O pár set let. Jen těžší tušíte, co všechno přijde dál. Teď jsem tu pánem já, Šibalu pán a král. Dost mám už zahálky. A tak mě napadlo, že jim tu sehrajem kouzelné divadlo. Teď věcí názoru. Mravy naší a vaší doby se arci liší. Tím jako chcete říct, že nejste zvyklí brát si zrovna servý, takže ano. Projdi si po hradbách a už jde o zdraví. Tam nás tu dovedli, co to je? To je přesně to. Fuj, to je popraviště. Zkrátím se o hlavu, ale jen na chvíli a pro svou zábavu. Když chce být učedník chytřejší nad mistra, zmrazím ten drzý smích. Přízrakem purk mistra. Jedno z prázdnů na tom světě, tak už to vždy bývá.